14. září jsme si připomněli výročí úmrtí dvou významných osobností. První z nich je bývalý prezident Československé republiky Tomáš Garrigue Masaryk, který zemřel 14. září 1937, tedy před 64 lety. Místostarosta Rudolf Kasekert spolu s představiteli kulturních a společenských organizací zavěsili kytici pod pamětní desku na mostě přes řeku, který nese jméno tohoto významného státníka, a poklonili se jeho památce. Akademický malíř Bedřich Hozr je druhou osobností, jejíž výročí úmrtí jsme si připomněli. Zemřel 14. září roku 1961, tedy před 40 lety. Bedřich Hozr se narodil v Kralupech v roce 1885. Vystudoval Akademii výtvarných umění v Praze a poté působil jako středoškolský profesor výchovy. Bedřich Hozr byl krajinář, maloval také portréty, zátiší a akvarely. Pochován je na Kralupském hřbitově. Několik jeho obrazů zdobí prostory našeho městského muzea.